Čiže, Richard, aby si prísť na to, jaká ťa čučňaká návšteva pre party, tá party je tvoja. Dobře, děkuji,
nebudí moc rád, jsem na to si přišel. Ahoj. Tak jste se viděli, ne? Ne, říkám ti znova ahoj. Jsi už ne. A ty? Já určitě. Nesmíš být? No, spíš nechci. Proč nechceš být? To je ten poslou celý. Jo, to by to nedělá dobře, Pití. To jo, dělá. Já to nedělá. Nedělá. Že mám zodpovědnost. Já to nedělám. Mluvíme o zodpovědnosti. Já jo. Ano. Ty jsi zodpovědný člověk. Jo, ne. Nebo člověk, jsi zodpovědná. Čí je víc než ty. To je každý. Já si vím, co kdo jsi. Ale musím se na tebe dostat. Ty jsi hodný, hodný. Ty jsi možná první, kdo to říká. Obdarováváš lidi. Taky. Dáváš jim naději. Taky. Dáváš jim hezké chvíle. To určitě. Lidi tě vyhledávají. No, tak určitě. Většina lidí tě vyhledává. Většina taky. Tak ty ostatní kretény tě vyhledávají. No. Jsi za to kretény. Sejde jako... Marta Kretenu? No. Křičej, křičej, my chceme tebe. To ne. Nekřičej, my chceme tebe. Ne. My tě nechcem. Co tak křičej jako lidi? Ty kreteni. Mare, to jsi říkal ty, že křičej. Dobře, o čem si povídaj, co ještě viděj. Šuškaj si nebo křičej nahlas. Jsou radost... Spíš si šuška je to. Šuška. Takže seš něco hnusnil, o kterém se nedělují. Já vím, děláš to pro lidi, vole, ale... Nedělám to pro lidi, dám to kvůli sobě, opravdu. Ty seš teda něco drahckýho. Ale pro kreten. Nezlobte se, že do toho takto vstupuje. Toto je skutečně, toto je zábava. Jako já jsem jednodušší, dobře. Toto, tomu by se nesmál nikdo. To je vulgární a vy jste debil. A ty jsi rejžek, nebo co? Já nevím, neznám rejžek, ale toto, jako to by věděl už každý, to už by věděl i Alois by věděl, toto je toto. Alois, Alois! Ano. Ty znáš Alojze? A znám Alojze a teď Alojza říkal, nechoď tam. Alojze Jiráska. On by to chtěl, prosím. Alojze Jiráska. Alojze Jirásek spisovatel. Takže znám Alojze Jiráska. A vám znáš Alojze Jiráska. Znáš Alojze Jiráska a nevidíš. Já nepotřebuji vidět na Alojze Jiráska. Jak si ho přečteš Alojze Jiráska, vole? Já bych četl Alojze Jiráska. Vy jste četl Alojze Jiráska? Nečetl, ne, a po mně to chcete? Já vás nechci, abyste četl Alojze Jiráska, ale... Já bych vás chtěl, abyste šli na chvilku opravdu něco dělat. My? Sova, já ti kopnu do prdela a utíkám. Počkej, moment, vole. Moment. Ty ho můžeš kopnout do prdela. Já můžu každýho kopnout. Za jakou stranu kandiduješ? Nebeští jezdci? Seš v nebi, seš mrtvej. Jsem blízko. Jsi tak malinko předmrtvej. Vlastně nejsi mrtvej ani živej. Jsi položivej, jsi mrtvej. Nedá se zcela říct, že mrtvej, ale nedá se zcela říct ani živej. Jsi takovej prosto mrtvej. Úplně ne. Jsi jako zombie něco, živý. Můžu se vás zeptat, kolik vy jste za toto zaplatili?
Jako já, já to vím samozřejmě, ale to říkám. Ty to víš. No ježiš. Ty to víš, ty víš hodně věcí. Hodně, ale zaplatili to vejem těmo. Takže jsme trošku byli. Jeden nebyl odpoledne, se džizli. Jasně, protože o tom víš, že je rozbitá. A proč si na ní teda sedáš? Když o ní víš, že je rozbitá a víš o věcech, které se stanou, víš o věcech, které budou, víš věci, a se ty si říkáš, že je rozbitá, co ty jsi za kretén? To oblečení měla zavést tam, kde seš, nebo jsi to... Jako? Seš paneš. Nikdo mi tady tyhle hadry nenosí, vole, když upapeš! Já jsem se vzal kvůli týkře, že jsi si ji tam napsal, ne? Ale máš si rád věci, které korespondují s tvojí postavou! Já se posil, vole. Je to tak nejlepší. Zasucháme. Jo. Zeptat. Co bylo zábavné na tom, že byste 20 minut nemohl uvolit? Věřte, který se znáte, chodíte s ním každý den? Co ty na to mám asi? Asi ty jo? Kde je ta kurva? Ty vole, takhle, jasně! To byla přesmička, vole! Jasně! On byl předtím švetr, teď je jako Suchánek, ale suchý Suchánek, to je méně, ty vole, to je rafinovat. Takto, jestli toto je rafinovat, tak já jsem, vole, raketoplánická. Dobře, nekontej, tak to se. Na tebe prší a není to dobrý. Není, no. Když na tebe neprší, je to dobrý. Je to dobrý, když neprší, no. Je to lepší, když neprší. Tak jak to říkáš, znovu opakuješ. Opakuj to po tobě, je to lepší, když neprší, no. Když tě hodím do vody. Tak si to je špatný, to je špatný. Když tě chceš návnada. Jednou jsem byl návnada. Seš, používají tedy bázy. To je ale podle mě to je jako nechutný to. Takže pro rybáře seš a neslučitelný s rybářskou latinou. Čím to? Pro rybáře seš na hovno, jo? Neslučitelný s rybářskou latinou. Že si to nemohu nikam napsat. Ty nemáš ruce. Prosím, vlastně si dejte pozor, aby vy jste brzo měli. Jseš Ukrajině, co vrce z jeho dinky. Počkej, moment, jdi dát, Sukoš si vzal čepici, vole, papeže, zase obrský, jo, a řík, a je to suchá. To znamená, on si vzal svěhuláka. Suchánek to nebude. Ty mluvíš ostravsky? Prosím. Já mluvím, jak jsem se tak jako naučil, prostě. Stojíte, setkáte se s nějakými lidmi, oni jako přece jenom nemlčí se celou dobu, že? Tak jako něco poznám. Dobře. Šimo,
Vy si chcete, my to taky děláte. Vy děláte nechty. Já vím, vole! Ty jsi štípátko. Štípátko na nechty. Z ostravské oceli. Z ostravské oceli? A mluvíš ostravsky, ne? Já vám říkám, že jsem se tu naučil člověka, se kterým jsem měl to štěstí se setkat. Se kterým jsme dělali, jako ve dvojici. Jo, vole, ve dvojici. No, jako dělali třeba. Ty jsi ten, vole, já vím, kdo seš. Eva s Vaškem. A ty seš plus Krajčo. Prosím. Plus Krajčo. Plus ani Krajčo vám garantuju, se v životě se mnou nebude. Vy, z Ostravy, vole. Je to Maruška Rotrová. Oči jako dva koláče. Když se vždycky vidíš a tvoje... Ano, tak to, paní Rotrová, je z Ostravy a já jsem z Vysoča. Jenom tak jako... Ty jsi z Vysoča? Ano. Z Vysoča? Z Vysoča. Z Vysoča. Budeme to opakovat do večera. Já jsem taky z Vysoča. Takže vy jste u vás Vysočan. Znamená, že zapomenu, že jste pražský hráč. To není Vysočan. Já jsem taky dělal ve dvojici, ještě předtím jsem dělal ve trojici, předtím ve čtveřici, předtím pětici, šestici, celý kolektiv nás byl. Přesně, tak to je přesně. Tak nás taky byl celý kolektiv. Teď jsem zůstal sám. Přesně, najednou si to začne ozezávat, že to se zvolí těmi klíčemi, že a pár najednou. Klíče, revoluce, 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 revoluce. Havel! Já ho dostat do ruky, toho Havla. Já bych z něj normálně udělal pišťalku. Rozočí, vole! Ty seš rozočí z Ostravy. Já jsem z Vysoča. Z Vysoča. Jsi z Vysoča a píská. Co píská? Já píská třeba... pískám. Máš píšťalku, vole? Nemám, protože pan Havel nepřišel, neměl jsem píšťalku. A kdyby přišel, tak máš píšťalku? Kdyby přišel, tak jo, ale ten tam taky nikdy nebyl. Celá tato garderoba, ta vysoká, ta tyto politikaření, to je... Fuj, nikdy nebyli tam dole, neviděli, jak se opravdu dělá, co je potřeba. A teď se najednou říká, toto není potřeba, že? Toto, já vám řeknu, zlatý pan Husák. To bylo Pozor, vole. No já už se trochu bojím, že to zase bude, že oznamujete, že víte a ono hovno. Jsi podobný. Znám jenom jednoho z Vysočany, co vykazí život. Tak to, oni Vysočany úplně nejsou na Vysočany. To nevydrží toto! Ameri, chtějte to plně Američan, nebo přivezli Japonce, postavíte hodně. Harry Fox! Sámlíková, půle auto na hodě. Pekář na demonáčku, nebej, vole! Takhle mě teda ještě nikdo neviděl, čověč. Skoka na lyží. Plastí, jak pamultová. No, takhle bych ho viděl, jak to bylo větna. Kolínka. No.
se říct, že je taky, že to nejsem slušný.